Takhle, my uděláme pro to maximum. Samozřejmě, abychom to mohli naprosto garantovat, tak by muselo být splněno více podmínek, reprezentace magistrátu a tak podobně. Ale my to sportoviště tam rozhodně chceme. Chceme ho tam také mimo jiné proto, že to tam navazuje jedna z největších hasičských stanic a ty hasiči tam sportují. Takže v každém případě chceme to sportoviště zachovat. Ještě tady předám. Dobrý večer, abych navázala, co jsem spolu jsme si e-mailovali, já jsem předsedkyně 1746. Jenom znamená to, že pokud by se něco do budoucna měnilo, musí vám to projít rukama, to znamená, že byste se o tom jako jednoznačně dozvěděli, protože my samozřejmě jsme ochotní podniknout lecos za účelem zachování sportoviště, to je jediný stadion na Praze 7 v Dolních Holešovicích. A jenom chceme mít tu jistotu, že pokud by opravdu někdo usiloval, protože ten předmět podnikání účelové společnosti, která to koupila, je jednoznačný, tak že to skutečně musí projít prostě radnicí, musí projít městskou částí práce, musí to vlastně jako by vyposlit. Je to tak? No. Právě. Tak pokud se bavíme o té politické rovině, tak to můžeme garantovat jenom ve chvíli, že bychom vyhráli na magistrátě. Protože obec je, jako město je Praha a o územním plánu rozhoduje tedy zastupitelstvo magistrátu, nikoli městské části. Takže my můžeme za městskou část garantovat, že se to dozvíme, že budeme proti, ale zbytek bude podle voleb na magistrátu. Jenom je to možné pouze změnou územního plánu, není to možné jako přes noc nějak vyměnit. Ještě jenom ta změna trvá vlastně minimálně rok, ten proces, který trvá minimálně rok. Určitě se všichni o tom dozvědí, pokud by to, nebo aspoň my dáme vědět, pokud by něco takového nastalo. Ještě nějaká reakce z IPRu a tady pak mám další dotazy zaznamenány. Tak já jenom krátce, že já jsem tady za zástupce zpracovatele Institutu plánování rozvoje Prahy. Abychom to tady už nezdržovali, tak budu ráda, když se u mě potom zastavíte, můžeme se na to společně podívat. Já teď teda jenom, co tady vidím z dálky na tom nejúplně ostrém obraze, tak se mi zdá, že tam ta rekreační vepenost vyznačená je, jsou to ty žluté šrafy. Tak jenom si také, že společně můžeme ujistit, co ten návrh tedy vlastně říká. A potom k těm úplně individuálním věcem, které se týkají konkrétních dílčích území, určitě bude lépe individuálně prodiskutovat, třeba ještě dnes po skončení této oficiální části krátce, nechat nám případně vzkaz a také, jak zde zaznělo, budou ty kontejnery IPRu na území Prahy 7-2 dny, takže i tam je možnost se zastavit a věnovat se opravdu těm dílčím věcem, které vás vysloveně zajímají. Dobrý večer, Honza Ladin. Já děkuju za to, že tady dneska je to zástupce těch tratí, které tady vedou. Jsem hrozně rád, že za těch 14 dní tady na stejném místě budeme spíš se bavit právě o těch územích, kde se bude stavět s těma majitelama těch pozemků, jaké jsou jejich představy a jaké jsou představy toho IPRu. Ale právě to se mi hrozně líbí, že dneska je to zaměřený tady k tomu, k té trati jako takový. Přiznám si, že bych, já jsem to musel napsat, v rámci těch jednotlivých dotazů i v rámci té prezentace. Já bych hrozně rád věděl, hlukový absorber, jestli je to něco, co už v Praze můžeme dneska někde vidět, jako například, když jsou ty nové vjezdy směrem k hlavnímu nádraží, proč se na to ptám, je, protože tam jezdím tudy na kole velice často, teď jsem tam měl minulý a předminulý týden několikrát a jsem se tam zastavil a chtěl bych vědět, jestli je to ta představa, mně se to teda nevyhovuje, to říkám rovnou, jestli jsou to absorbery, tak nevím, co absorbujou. Potom tu rychlost jste odpověděl, že to bude kolem 60 km hodině. Zastávky. Železniční zastávka určitě musí mít nějaký start v tom smyslu, že tam je nějaká dopravní obslužnost. Ta zastávka, která je u toho výstaviště, tak bych chtěl vědět smysl vlastně té dopravní obslužnosti, protože tam nic není. Tam není ani metro, tam není vlastně důvod jako nastoupit nebo vystoupit, ale najednou tam je železniční stanice. Jo. A přiznám se, že tomu teda nerozumím a rád bych to viděl jako podložený nějakýma číslama a ne jako řečma, to mi vadí. A pak to nejdůležitější mám na závěr. Přiznám se, že když se zpracovává trať, a teda aspoň jsem zakončil na škole, jako na stavební fakultě, tak co bylo na prvním obrázku, byl vždycky ten výškový průřez. Ne jakoby pohled jakoby tady, jakože si říkáme, tady tady ta trať povede jakoby ze zhora, ale především to, kudy vede jako výškově. A tohle mi tady hrozně chybí, ten pohled od Vltavy do
od té Strahovky a od Vltavy k Vltavě. A tak, aby skutečně bylo vidět ne na úrovni celý Prahy 7, ale i alespoň trošku dál, jakože fakt jako po celé té Strahovce. Proč se na to ptám je, celkem logicky, vy tam navrhujete tubus, který je zvednutý nahoru, předtím už tam byl nějaký vál, takže celkem logická otázka, proč nedat stranou ten vál, nesnížit ten vlak úplně dolů a nezasypat to ze zhora, tak jak je to v Berlíně, tak jak je to v Německu, tak jak je to ve všech vyspělých evropských metropolích, kde nad tím uvažují, takže ano, když není možné jinak, tak ten tubus jako nakonec udělají, ale samozřejmě všude absolutně upřednostňují právě kvůli hlučnosti, kvůli tomu, že se jedná o velice významnou část jako města, že tam očekáváme dalších jako 40 tisíc lidí, filharmonie a kdo ví co ještě, takže o této variantě jsem nic neslyšel a dneska jsem vlastně překvapený tím umělým balem a rád bych věděl, proč taková varianta neexistuje. Především ty výšky. Bylo to asi moc. Já si dovolím odpovědět na první a poslední otázku, kde bych předal slovo tady zástupci Prahy 7. První otázka se týkala protihlukových opatření a kolejnicových absorbérů. Co se týče kolejnicových absorbérů, tak de facto jejich podoba je taková, že se jedná o pryžové bokovnice, které povolují základní emitaci skvění kolejnice. Dá se to možná trochu zjednodušeně tady takto říct. A co je potom důležité, tak jak vidíte tady v tom řezu, tak další, ještě jsem to ani nepopisoval, na standardní opatření je umístění protihlukové stěny mezi dvojicí kolejí, která je blíže k své vzdálenosti, než je standardní vzdálenost po krajích. To vidíte, že jak jsou ty protihlukové stěny vně, tak tam je prostor právě, který je z nějakých legislativních a technických hledisek vyžadován, ale mezi kolejemi je to přimknuté blíže, které se koleje přilehlé. Ty stěny jsou navrženy tak, že některé z nich jsou pohltivé, absorbují ten hluk, některé jsou vzhledem na to, že potom nemusí úplně chránit tu oblast dále, jsou navrženy jako transparentní z pohledu právě požadavků architektury a průhlednosti a jsou tím pádem odrazivé, ale dohromady právě tento systém funguje tak, aby splňoval ty protihlukové požadavky a aby to nějakým způsobem fungovalo. Jsem obyčejný občan Prahy 7, tak já se vás ptám, prostě tam si můžu shodnout a takzvaně prožít si ten okamžik budoucnosti, tak abych dokázal pak říct, mají to dobře vymyšlený, anebo pane Bože, co nás to tady čeká. Protože to neznám, tak si nechci soudit, opravdu ne, ale mě to je. Tak abych na to odpověděl, tak jednak nejedná se o standardní řešení. Jedná se o řešení, na které je udělená výjimka, což je to, co ještě nemá kolejnicové absorbéry standardně schváleny, ale na výjimku bývají občas povolovány, nebo lépe řečeno budou povolovány. Co se týče to, jestli to můžete někde vidět, já bohužel nejsem schopný na to odpovědět konkrétně, ale vím, že existují zkušební úseky, vím, že jsou určité úseky, co se týče třeba pevné jízdní dráhy a kolejových absorbérů, se někde u České Třebové, ale teď v mojí pozici vám bohužel na to odpovědět blíže nemůžu. Ale co se potom týče aplikace, tak aplikace kolejnicových absorbérů, kolejových absorbérů, krycích absorbérových desek, tak běžně bývá používána jednak v Evropě, občas se s tím dá setkat. Dá se s tím setkat i u tramvajových tratí a pokud máte zájem vidět konkrétní řešení, tak si myslím, že na letu Innotrans Berlíně to prezentováno bude. Ty věci jsou tam většinou vidění. Takže my akorát máme to potvrzeno to, že ta výjimka na toto řešení nějakým způsobem by udělená měla být a bude. A víme to, že z pohledu hlukové studie je to řešení, které bude funkční a které bylo prověřeno. Moc krát děkuju a vemte to teda prosím z mé strany jako úkol a budu velice rád, když děkuju, že jste jako dorazil, to je jako super. Na druhou stranu městská část jako tady fakt nese odpovědnost nejenom k nám občanům a vy byste měl jako za mě jako na tohle odpovědět.
Nemusí to být hned, ale bylo by dobré říct konkrétní místo. V tom smyslu, že když si jdu dneska stoupnout na tom kole, tak se stoupnu prostě u toho Věžáku v Karlíně a čekám tam 10 minut, než mi projede 10 vlaků. A já posuzuju, který z nich je jak hlučnej a vidím, jak se chová vlak, když je to elefant, nebo když je to český dráhy, nebo když je to regiojet. Jsou to opravdu rozdíly, jako podle toho, který z těch vlaků tam jede. Proto se na to ptám, že abyste našel takové to místo, jakože myslím s určením jednoho metru čtverečního, kam si stoupnu a kde uslyším protihlukový absorbéry s vlakem určeným u nás, jakoby cestou na letiště a pojede rychlostí 60 km/h. Já bych si ještě dovolil doplnit jednu věc. Oni kolenicové absorbéry tvoří v té protihlukové ochraně zhruba 2 decibely. Zbytek toho efektu a ta hlavní část je tvořená především tím, že jsou tam ty protihlukové stěny, tak jak jsou tady prezentovány, je tam bezstyková kolej, je tam de facto nový svršek. Co se týče uložení, tak jsme na štěrkovém loži, není tam umístění, jak je třeba stávající most Dukelských hrdinů přímo na mostovkách, mostnicích. Takže toto jsou ty aspekty, které právě přispívají k té protihlukové ochraně. My na začátku právě s Prahou 7 probíhala velice tvrdá diskuze, protože de facto ještě před 2-3 lety tam byly vysoké protihlukové stěny o výšce 4,5 metru a ty záležitosti, které se tady aplikovaly, tak opravdu byly dále prověřeny. A váš konkrétní dotaz, můžete si zajet třeba do Bluboče, poslechnout si, jak fungují nízké protihlukové stěny, které tam jsou aplikované de facto z jedné strany, jak je ta vůci, která jde souběžně. Myslím si, že třeba v Černošicích se měl kolejový svršek, tak tam se taky potom slyšet, jak fungují ty elektrické jednotky, když ten je udělený nový svršek, je to udělané opravdu moderně, bezstyková kole, jak tady toto funguje. Těch věcí je více a opravdu není to tak, že by to ze strany projektanta bylo udělané jenom proto, abychom splnili modelově hlukovou studii, ale jsou to věci, které fungovat musí, protože ono jde i o to, že po provedení stavby to proběhne měřením a bude se potvrzovat to, co bylo namodelováno a to řešení to musí splnit. Já bych poprosil možná přikročme k těm dalším odpovědím, ať se ještě dostanou na řadu také další tazatelé, protože čas tady vymezený nám letí. To je ta druhá část, ta třetí doba. Já bych možná ještě tady zopakoval trochu vývoj. Ona je důležitá jedna věc, že studie proveditelnosti, jak byla v roce 2015, tak narážela na nízkou efektivitu projektu s pohledem navyšování investičních nákladů. Z toho důvodu ta studie v tu dobu navrhovala, že na území městské části by měla být trať vedená de facto v podobě zhruba tak, jak je, čili na zemním valu, což by znamenalo značné zneprostupnění území, nebo ne zneprostupnění, ale možná by to uvolnění a podobně. Na základě především apelu ze strany městské části Prahy 7 se podařilo alespoň dojednat to, že tam budou aplikovány estakády, které to území zprostupní. Víme, že to není to samé, jak by byla ta trať v tunelu, ale alespoň to nese výhody tohoto typu a má to i výhody s ohledem na křížení s těmi stávajícími komunikacemi. Varianty potom, které by vedly na území městské části a především ve Strahovce tunelem, tak naráží především na problém značného navýšení investičních nákladů. Další problém je i technického rázu, kdy ta samotná železniční trať má problémy s tou nivelletou. My totiž, když potom stoupíme tunelem do Strahovky, tak ta tunelová stavba by tam napáchala větší škody, než de facto to vedení v té úrovni, tak jak zhruba bylo dříve plánováno, ale to už je otázka další diskuze. A je to de facto záležitost, která by byla z pohledu jak technického, tak investičního neprůchozu. Já se omlouvám, že na tom způru. Tedy omlouvám, ale mám teda krátce úplně nutčí mikrofon, abyste byl slyšet, ale aby jsme se postupili. Tomu dobře rozuměl. Vy říkáte, že od toho původního tunelu, který tam stojí 150 let, to chcete zafárat až na Prahu 6, razit pod zemí. A to bude stát miliardy. A vy říkáte, že tu část, která bude otevřený zářez, jste ani neuvědomili, že jestli jsem tomu dobře rozuměl, tak z investičního pohledu, že se nevyplatí to ani zasypat, že tam necháte otevřený zářez, to je prostě nesedí dojít. Mně to taky nesedí a přemám se, že
cítím jako vaše odpovědi, až je to k nebíře, tak to řeknu poprvé jako v historii, tak městská část tady prezentuje za mě pracovní odpovědi a vaše odpověď byla jako politická. To jsem jako úplně v šoku. Se přiznám, že varianty jsou pouze takové, že řeknete, tady v tom řezu jsou náklady tady takhle stanovený a takhle to vypadá, je to varianta A. Varianta B je v řezu takováhle, tady nahoře, tady dole a náklady jsou takovýhle. Je to kvůli dvojkolejnosti, je to kvůli tomu, že chceme ty dvě koleje. Víte moc dobře, že Praha 7 je odjakživa proti těm dvěma kolejím, nikdy nebyly jako obhájený, nikdy nebyly jako vysvětlený. Kromě toho, i když tam bude rychlovlak a pojede 60, tak opět jako není nutný kvůli tomu jako celou tu stromovku znova narušovat. Už jsme si to zažili u tunelu Blanka. A za mě je to takový, že teprve v okamžiku, kdy řeknete A, řeknete B, stejně jako my jsme řekli to s tím Rohanským mostem, a městská část řekla to s tím Rohanským mostem, akorát se po těch 100 letech posunul o 100 metrů dál, jako, tak teprve pak to dává jakoby totiž smysl, když se takzvaně položí všechny důkazy jako na stůl a nemluví se jakoby za mě politicky. Jo. Děkuju. Já možná teda se zmíním za Prahu 7. Praha 7 není investorem té stavby, není někým, kdo by tu stavbu prosazoval. Snažíme se mírnit dopady na tu městskou část, snažíme se, aby to dávalo nějaký smysl, snažíme se, aby stromovka byla co nejméně tím poškozená. Snažíme se, když už se to dělá, aby ta městská část teda dosáhla tu prostupnost, kterou to má. Také musím říct, že chceme mít tu zastávku na výstavišti a je to proto, že pro velkou část lidí, kteří na Letné budou, to bude nejkratší cesta na metro C a na metro A a na metro B, protože vlastně za několik minut, no za minutu bude člověk na Hradčanské na Ačku, za 3 minuty bude člověk na Masarykově nádraží na Bčku, na Cčko se potom dá dostat máje tramvají na Vltavskou, nebo na Vltavskou vlastně taky, bude to prostě, bude to pro Letnou, bude nejrychlejší spojení vlastně na všechny linky metra. Když bychom tu zastávku škrtli na výstavišti, tak zaprvé výstaviště jako místo pražských veletrhů by nemělo z toho, z té dráhy nic a současně ta, všichni lidé, kteří bydlí kolem Strojnické v, tomhle, v té oblasti, kterých je skutečně velmi mnoho, tam to je jedna z nejústí obydlených částí, tak by také z té dráhy vlastně víceméně nic neměli. Vymínili jsme si ale, že se to posune vlastně právě za ten most, aby ty soupravy a třeba čekající, aby tolik v té Strojnické ulici právě nerušili obyvatele. Co se týče toho zahloubení, tak musíme si uvědomit, že ta trať vlastně jede po Negrelliho viaduktu, kdyby klesala, tak bohužel vznikne zářez, který bude strašně dlouhý, který tu městskou část přetne. A když je nějaké klesání do tunelu, vemte si třeba letecký tunel, a to ty auta jsou schopny nastoupat jako mnohem rychleji než jakýkoliv vlak. Takže skutečně se snažíme, se snažíme vlastně jako zachraňovat, co se dá. Ještě možná takový komentář ze stavce Strojnická. Tady zaznělo, že tam to nikam jako nevede, nikdo tam nebydlí. Stromovka má návštěvnost 2 miliony lidí ročně. 2 miliony. Výstaviště má návštěvnost nárazovou a právě ta vlaková zastávka s tím spojením na všechny trasy metra, o kterém tady mluvil pan starosta, dokáže velice dobře saturovat potřebu těch nárazových obrovských, kdy tam visí, a nevím, to se asi jste všichni viděli, kdy tam visí z toho nástupiště hrozný lidi a čekají na tramvaj, tak právě ta vlaková zastávka dokáže tyto nárazové potřeby saturovat a tady já jsem tam vrátila zpátky. Ten mostek, který by měl vzniknout okolo, nebo za školou, za základní školou umělecká, který skutečně zkrátí lidem z hůře obsloužených oblastí Letné, co se týče, kteří mají delší docházkovou vzdálenost na městskou hromadnou dopravu, tak jim zkrátí spojení. A ta zastávka, to křížení
mezi dráhou a metrem na Hradčanské je naplánované jako podzemní, čili tam opravdu jednou zastávku bude přestup. A ještě možná jenom dvě věty, právě proto, že jsme si vědomi toho, té důležitosti té prostupnosti, tak také v tom projektu nad Park Hotelem jsme vyjednali vlastně průchod tím projektem a ještě jeden průchod bude těsně nad Park Hotelem. Takže vlastně i lidé, kteří bydlí v ulici Františka Křížka nebo napojí na ulici Františka Křížka, tak budou moci projít těmi projekty, což dneska nejde, budou si projít těmi projekty a právě se přiblížit zastávce. Já ještě si vezmu slovo s dovolením v té souvislosti, že byl dotaz na automobilovou dopravu. A právě jednou z cest omezování automobilové dopravy je zvyšování kapacity železničních tratí. Protože Praha bude vždycky centrem, dojištkou zájmu Středočeského kraje. A to není jenom tento problém, my se na Jitru zabýváme na Smíchově, na Potížovách. Dneska je situace taková, že ty předpoklady, které se před nějakými 10-15 lety předvídaly, že hranice Prahy bude překračovat nějaký počet vlaků v roce 2030, tak to se naplnilo už teď. No. Čili ono prostě při plánování města si musíme zvyknout na to, že vždycky hledáme pokud možno optimální řešení. Ale to není v jednotlivostech, ale v umění dohodnout nějaký kompromis. To reaguju na tu vaši poznámku, proč to je dvoukolejné. No, protože tam prostě bude jezdit tolik vlaků, že po té jedné koleji by se to nevyšlo, bylo by to na nic. Pojďme prosím dále, já požádám o takovou stručnost v dotazech i v odpovědích, které tady vymezený čas. Jestli je tam ještě reakce od Metroprojektu, tak prosím stručně, ať ještě se dostaneme tady na další lidi, ten čas nám trochu začíná krátit. Já bych ještě doplnil k té technické stránce trochu a i kardinálskou urbanistické. On ten návrh, nebo lépe řečeno, ten projekt Praha letiště a Praha Kladno má poměrně velký historický vývoj a v rámci toho historického vývoje spousta variant se prověřovala. Prověřovaly se i různé tunelové varianty, které by nějakým způsobem měly stromovku, ať v plnohodnotné verzi dvojkolejné, nebo i tak, že jedna kolej byla ve stávající stopě a jedna kolej vedla právě ulicemi v blízkosti základní školy a akademie. Všechny tyto varianty narážely na problém ten, že ta trať se dokáže rychle zahloubit, narážela i na geologické poměry. Ty stavby, které by tam byly, tak by byly ohroženy. A de facto z toho důvodu ta trať je sledována tak, jak je. A druhá věc, která už byla tady částečně zmíněna, je určitá kontinuita na mostní objekt a estakádu Negrelova viaduktu. Takže ten návrh, tak jak byl teď nějakým způsobem předložen, tak i svým charakterem právě navazuje na tady tento princip. A jak už bylo řečeno, ten hlas na nás, možno i v návazném úseku ve Stromovce, který bude tam řešen až v další stavbě, ale už ten vstup je tam nějakým způsobem zmíněn, tak aby byly ty dopady minimalizovány. Je to opravdu výsledkem nějakého procesu, který byl dlouhotrvající a který měl nějaký vývoj. Tak, dobrý den, já jsem Marek Bělor, jsem členem dopravní komise tady na městské části Praha 7. Já předně bych chtěl poděkovat za to, že se dneska ta diskuse koná. Myslím si, že ta problematika tady, jak železnice, tak kumulátor, je prostě dlouhodobě pro Prahu 7 vysoce důležitá. Jsem rád, že se konečně teď dělají nějaké besedy s veřejností. Za dopravní komisi Prahy 7 bych chtěl i poděkovat za vlastně teď už jako několika letou součinnost jak s komisí územního rozvoje, tak s komisí dopravy ze strany právě městské části Praha 7, kdy troufnu si říct, že to zadání, které se právě pro magistrát hlavní města Prahy ze strany městské části Praha 7 dalece připomínkovalo, tak si myslím, že pro to územní bubnulátor je poměrně kvalitní. A rád bych se zeptal jakoby otázkou na IPR a to, jaké jsou ty další kroky ohledně zpracování té územní studie. Mě by hlavně zajímalo, jakoby, kdo tu územní studii bude zpracovávat a jestli to bude já nevím, otevřená architektonická soutěž, nebo to bude zadáno, nebo jakým způsobem se prostě vybere ten zpracovatel, nebo jestli to budete zpracovávat i přímo na Institutu plánování a rozvoje. To je první otázka. A druhá otázka je, jestli si myslíte, že dostatečná ta doba na zpracování studie té
té územní studie 3 měsíce, protože z toho to zadání ještě takové hodně všeobecné. Mně se zdá, že 90 dní ne, jakoby na rozhodnutí o všech podstatných náležitostech toho, jak to území bude vypadat, podle mě jakoby úplně nemůže stačit, protože těch věcí rozřešení je tam poměrně hodně. Takže to je můj dotaz, děkuju. Takže ty dva dotazy, prosím, odpovědět. No, tak my v těchto dnech finišujeme a dokončujeme vlastně výzvu, která bude v rámci výběrového řízení na zhotovitele zveřejněna koncem týdne nebo pondělí. A je to otevřené řízení, tak se do něj může přihlásit při splnění podmínek té výzvy kdokoliv. No, bude asi potom, na to jsou tuší, budou 3 týdny, tak ještě potom čas na vyhodnocení těch nabídek došlých. A skutečně zatím předpokládáme z mnoha důvodů poměrně krátký termín, jak sám zmiňujete, těch 90 dnů. Na druhou stranu o tom území hodně víme a věříme si. Jinak teda bude vybrán zhotovitel a to ne, čili IPR jako